Dobrý den, zdravím všechny zájemce o kvalitní bydlení. Nedaleko od Kladna je na prodej velký světlý byt 3+1 s loďí a garáží. Připravili jsme krátkou videoprohlídku, pojďte se podívat. Na obzoru už vidíme horu Říp a před námi městečko Vraný. Jsme u cíle, pojďte dál. Byt prošel celkovou rekonstrukcí a nový majitel se může nastěhovat. Kuchyň, která má okno s výhledem do parku, je propojena s obývacím pokojem. Vznikl tak kvalitní obytný prostor a loďie, že propojuje s venkovní zelení. Ložnice i pracovna jsou neprůchozí. Tady vás nebude nic rušit. V přízemí je garáž a za domem je park s rybníkem. Pokud vás tento byt zajímá, napište nebo zavolejte. Domluvíme prohlídku. Budu se těšit. Milan Novák z Bydlení na doporučení.